Kde jsou? Co no, to je? No zdár. Zdár. Ježiš, sorry. Nebochy do mě, co děláš, ty vogo. Ty jsi se zbláznil. Ty jsi tak... mě mají dal fatku nebo pusu nebo já nevím, co to bylo, ty vole. To byla pěst, to byla pěst. Co to je? Dáme multiplayer, PvP survival. Oh. Step on the team color you want to join. Jo, jasně. Postav se na jakou barvu chceš. Já mám rád modrou. Já se vezmu, hej ne, modrou jsi mi zebral, těle. Jak vezmu zelenou, ne? Ej, jsou nějaký kytky, rostou nějaký tulipány, skvěle. Ej, teďka... Co to je za kytky, ty vole? Teďka jsme na nějakém speciálním skybloku a tady se nám tvoří okolo kostky, ne? Ochu, já tě vidím, ty jsi tam v dálce, vole, sniper, jak svině. Počkej, zapnu víc čanku, já tam měl nějak blbě, dám tam aspoň 12 minimálně. Tady potrhám pár kytiček, starý, ať nemá... Jo, natrhej kytičky, natrhej kytičky. Počkej, já jsem jí rozbil, vole, to nemůžu, ne? A já jo, to... můžeš být rebel, můžeš rozbit kytičky. To tady vycraftím, ty vole, já si tady udělám fotbalový hřiště. Lol, ty jo. Hej jo, a my vlastně se musíme někam dostat, nebo já to trošičku sám nechápu, co... Počkej, v té knize něco napsané. Random skis. The game is about survival and competing at challenges. Je to random, parkour. Mám tady kostka nějaká. My musíme, ty jo, udělat nějaké úplně challenge, ty jo. To je možná nadlouho, ty jo. Tady mám nějakou bednu, vole, co to je? Knížka, tady nějaká bible tady v tom je, nebo co se takový... Já jsem spadl už dolů. Já tě vidím, mám ti padák. Hej lol, co to je sakra? Jsem vypadl ze světa. Pevnostík, feel out the world. Přesně tak, ty jo, to je úplně... Hej, já se asi dostanu k tobě. Uděláme hru, že se budeme zazovat, jo? Tak jo. To bude celkem sranda, počkej. A hej, já vůbec nevím, co to je, upřímně. Já Minecraft hraju několik let, ale co je tohle, to fakt netuším. Vole, já jsem tady úplně opuštěný jak nějaký, vole, stroskotanec. Já už tě vidím, zdár. Kde seš? Kde? Tady, v dálce. Jo, já nevím, tě nevidím, tady někdo kraftí, vole, kosky, nebo co to je, vole. Ne, to přebývá samo, to tě trolí, víš jak. Tady je nějaký ohňovej, vole, muž v tý kleci. Ohňovej muž, to je Blade. Už spadl, počkej, já taky, to ne. Já jsem spadl! Jej, ty bogo. Jaj, to si děláš sradu. Respawn. Jo, respawn. Dobrý, teď mám v ruce nějakou kytku, vole, co to mám? To mám dát mladý, nebo co to je? Asi jo, hej, asi bys měl. Ale dobrý, ty jsi dvakrát umřel už. Hej, to, já tě zabiju, neboj. Já se dostanu k tobě a zabiju tě. Proč mám v ruce kytku, kurva, já nejdu na svatbu. Já nevím, fakt, jo. Já jsem nějaký květinář tady, vole. Ale jsi obecnej. Ale jsi to celkem dobře, ten Minecraft, fakt, jo. Já nevím, co mám dělat, vole, tady. Hej, normálně... Je tady sluníčko? Já nevím. Oh, tady je sluníčko a má, je ve tvaru kostky, to je mazec, chůpe. Pozor, až uvidíš kruh, to znamená, že jsi prohrál. Hele, a kam mám jakože skákat? Sem? Já nevím, prostě skákej tam. Oh, tady vycraftím, vole, jsem kraftonik, vole, jsem Minecrafták, vole, nebo jak se jmenuje, ten starý děta, nebo jak se jmenuje. No, asi jo. Hej, dáme soutěž, kdo bude dřív ve středu. A kde je střed? Tam uprostřed přece ne. Já jsem tady mezi kostkama, tady sbírám nějaký kýty, nebo co to je. Dívej, tam, jak jsou ty dva stromy. Ne, sakra! Podat fight, kdo se dřív dostane do středu. Já vůbec nevím, kde seš, hochu, tady jsou samý kostky. Takový ztracený úplně. Já jsem tady zpátek normálně, stroskotanec. Kde mám loď, kde mám, vole, kamizolu, kde mám... Ty kde mám pistol. No vidím, že seš na tom celkem špatně, no. Já na to seru už, vole, já furt padám. Ty jo, hej, to je dobré, jo. Jsi expert na tyhle věci, já jsem věděl, proč to chtěl zahrát, fakt, jo. Chutíště zahrajem Call of Duty, to jsem taky ještě hrál. Hej, tak jako, mohli bychom, jo. Že mě ty střílečky nebaví, vole, tam se všichni kosí, vole, je to moc brutální, vole. Jo, tak tohle je celkem pohodu, tohle. Hej, tak a teďko, ochu, já nechci spadnout, vole, nechci. Prostě, kdo spadne, tak je srabík, vole. Jo, kdo spadne, tak udělá, nevím, a to je deset no. 10 kliků. Jo, 10 kliků, prostě. Že to nedám, vole, jsem na základce, tak 5. Okay. Tak hebneš kostru a budeš makat, no, co ti na to říct? Ty kosky jsou úplně zajímavý, prostě, a já nevím, kam teď mám jít, protože nemám postavenou cestu, vole. Hej, vykop si z toho ostrova tu hlinu, jakoby. Jak? Normálně, budeš to držet, jakože tlačítko myši, jo. Ty vole, já tu, to je... No,
Já ti to pak asi vysvětlím. Teď jsem ale spadl. Ty vole, ochu, ty. No jasný, teď jsem to vykraftil, jasný, jo, a co teď vole? Mám dát R-ko, Z-ko. Hej, teďka. Ale no, tady můžeš psát do chatu. Ahoj. Počkej, jaj. Proč se jmenuji Davík, vole? Protože máš teďka půjčenou originálku, víš? Ahoj, já jsem Jirka Král. No nazdar, ty jo. Jinak naší challenge, co dáme o tom, kdo bude ten první v tom ve středu, ten druhý, že prohraje? Můžeš tady někoho zabíjet, nebo tak něco? No můžeš zabíjet mě, jakoby, ale... Ha! Já nevím, jestli ti to povede, víš? Tak teď to vykraftím a dostanu se k tobě! Koukej, jde obsadil střed. Počkej, kde seš? Tu. Tamhle seš, ty parchante, vole. No jo. Já tady natěžím ty dřevo a půjdu tě zabít. Já chci těžit ten cobblestone, nebo jak to je, ten redstone, aaaah! Spadl. Ale hochu, teď jsem přišel na to. Kámo, 10 kliků uděláš na svůj kanál, minimálně. To bude challenge, vole. Bude challenge, ne? Bude challenge, že udělá 10 kliků. A pak jenom toho videa. No, já jsem hrál poprvé kostičky a... Kostičky? A prohrál jsem challenge, tak musím dělat jak nějaký odsaz, tyjo, milion kliků. Takový to, když jsi ve světě plným kostiček, vole, prostě. Ale uděláš ty kliky, doufám. Jasně, tady vyklikuju, vole, 30 kliků, vole. Jen aby. Počkej, teď jsem přišel na to, že tady mám nějaký mušrov, nebo co to je. Jo, tady tak mám, to je dobré, no. Tady mám nějakou ruku, počkej, to nesmím. Tady mám nějakou ruku, jaj. Co je to ten mušrov, to je houba, nebo? Jo, to je houbička. Tak to jsem byl někde na houbách. No pozor, se z toho nezhulíš, jako jo. Dandelin, co to je, popy, to je nějaká vole růže, seeds, co to je, to je mrkev. To jsou semena, jakože. Semena, jakože mužský, no mužský ejakulát. To jsou jako ty zelené semena, jo. No, teďka musím přeplnout. No a teďko se musíme jakože dostat na střed, jo. No, jako já jsem se tam dostal, já jdu teď k tobě. Aha, tak pojď, bratře. Ne, já už jdu, neboj, to se nebojí. Ty vole, počkej, já musím dosrsnout to pivko. No, měl bys. Takové posunění, jo. Můžeme se pak připojit na server, kde jsou nějaký lidi. Hej, můžeme, však pak to uděláme asi, to bude lepší. A já chci budovat, vole, já chci postavit minasterit, vole, normálně. Jo, však bude sranda, tyjo. Teďka jenom pozor, jo, tady je takový modrý creeper. A on tě může zabít, jo, třeba zhodit dolů a díky čemu budeš dělat 10 kliků. Čau. Vidím kytku, vole, počkej. 10 kliků dalších, kámo. Co prý tady nějaký modrý creeper, ty jsi žajzlík, vole. No co? Jsem tě neviděl, vole, jsi dal pod pásovku, vole. Čus. Počkej, já jsem vám spadl, ne. A teď po tobě hodím, káááá, kytku. Spadl, to už je 30 kliků od naší dohody, kámo. To nedám, ty vole, to nedám. Či kdo říkal, že to musíš dát? Můžu to dát za den, třeba jakože po jednom kliku. O, nazdar, kámo, tady máš kytku, pojď. Můžeš to sestříhat, víš jak. Jeden klik. Čau. Ty vole! Pojď, tak to máme 40 kliků, kámo, to je pěkné, čím dál lepší. Máš početní nevýhodu, bo, protože ty to moc umíš a já to moc neumím. Ale však to o tom nebyla řeč, jako jo, tady byla řeč o to, že budeš dát kliky, jo. já tě teďko vykraftím, bo. Tak tady máš, počkej! Takovej blázen úplnej, že tam, že mi stačí jednou tě hitnout a seš dole. Ne, prosím! Ne, prosím. Je nějaký kámo to? Hele, tu, počkej, tam byl nějaký zloděj. On se zabije sám, jaj, to je vůl. Hele, teď po tobě můžu hodit i kostku, vole. Tak ne, a to mě neodrazí. Dívej. Tak já po tobě hodím tady, co to je? Počkej, postavíme spolu, vole, mi na stěny. Hele, hustý. Jo, klidně. Ty já můžu dávat kostky, to je hustý. To je drsné, to jo, jak dva drsný. Počkej, já to sezbírám, tak, kostka jedna. Počkej, kostka. Jo, já tě nechám, neboj. Jak to tam vložím, tu kostku? Hej, to tam musíš položit, jo, pravým tlačítkem. Zohni se, běž ke kraji. A musíš to dát... Už to mám. Jo, no, jasný, to je ústý. No musíš tady ke kraji, jakože přijít, jo. Postavíme si cestu. Hej, to je to ten strom, zbíj ho normálně. To jsem já nebyl, to jsem fakt já nebyl. Byl ten strom, já to vykraftím, počkej. Hej. Ty taky padáš, nepamu nějaký, nebo to tady. A já jsem nespadl, pozor na to. Uch, zas takový srdíčka tady, kolik máme životů? 3, 4, 5, 6, 7, nevím, 8. Nekonečno. 11 životů, to je ještě víc než má kočka, tyjo, to je neuvěřitelné. Jo, můžeš spadnout znova. Nech mě bejt! Ale nespadl jsem, nespadl. Hej, počkej, tak to ne, to napravíme, jo, to napravíme.
kostičku. Ah! Kamo, tady jsou pavouci. Hele, kamo, myslím si, že dělat... Počkej, už se zabrali pavouk. Hej, kamo, myslím si, že dělat kliky v desítkách by bylo zbytečné. Uděláme to podle toho čísla, co tam máme. Au, jo? Takže to je 14 kliků. Zatím 14, ale počkej, to ještě přibude určitě. Půjdeme do sebe a bude sranda, tyjo. Hustý, ten parkour se tady dostavil, tyjo. Já chci taky, vole, v kosky. Však budou, tyjo. Ale teďka ti přidáme nějaké kliky, ne? Těch 14, to je málo. To si přidá kliky sám, to je vůl. To prčic. Dáme pak takový, podívej, jsem se nám zabil, tyjo. Uděláme pak taky ten challenge, uděláme na to ty kliky, asi oba dva. To bude asi nejlepší takhle. Jo, ale nebude mi tam vidět ksicht, aby to bylo vidět, že to dělá někdo jiný. Ne, přesně hezky, že se svým ksichtem to uděláš. Já ti dám žádná taková, tyjo. Ty vole, to po mně nemůžeš dělat, abych dělal kliky, vole, víš, kolik jich udělám, tak málo. No však, protože jich tam máš 15, však to zvládneš, ne, to. Tak jo, 15, čekej. Jak se tam vkládá ta kostka, vole? Jako kam, jako? Jo, dobrý, už jsem to vytal. Jakože pravým tlačítkem, ne? No, jako pokládá se pravým tlačítkem, no. Tak, jedna kostka, druhá kostka. Já chci vložit kostku. Sakra, jsem spadl sám, ne, já tě chci zabít. Tak, 5 kliků dáš, vole. Už 6, bohužel. Ale ty máš pořád 15, takže v klidu, jo? Já bych ti chtěl taky zabít, že já nevím jak, padám, ty vole. Já ti řeknu jak, musíš si udělat cestu. Ty, já jsem spadl někam dolů, ne. Jak se staví ta cesta, musíš mi to ukázat. Hej, víš jak, prostě nazbíráš si bloky. A ty, jak poznám bloky? Bloky poznáš, které můžeš, musíš nějaké dřevo, nebo takové to hnědé hovno, prostě, ten soul sand. To je nějaký ten cobblestone, nebo co to je, ne? No, když rozběž něco jiného, tak to se ti jakoby nespadne, ty. To jsem dělal schválně. Jo, už mám 3 kosky, no jasný. A tak, no, ty, ne, počkej. Ty vogo, to jsou aj blazové, ty vogo, ne, hej, to už celkem těžké, ty jo. Počkej, to se započítává určitě, jo, jakože 5 kostek, ale už mám 6 kostek, hustý, ty vole. No, je to drsné, jako. To se teď tady vykraftím trávu, to taky jde. Teď se propadám. Kráso. Jo, a dáme, ty vogo, ne, mě zase zhodil ten blaze skoro. Dobré, žiju, super. Já ti jdu zhodit. Dáme třeba, já nevím, nějaký counter, nějaký maximum těch kliků. Tady normálně. Jaký dáme maximum na kliky třeba? Kolik bys... 30. 30, tak jo, do 30 budeme se zhazovat, zabíjet a dělat tyhle kraviny. No prčiš, já jsem spadl zase sám, ty vogu, já jsem parkourista za všechny peníze, fakt. Já mám tady 9 kostek, gochu, já to teďkom tady si vykraftím cestu k tobě. Hej, ty jsi jiný pán, no. A jak se to tady... Kostky, tak, no. Jest ty kostky, kámo, jest. Tyho, mě jsi tu před mnou postavil sklo, vtf. Je to, aha, jak se tady staví u kostky? Ne. Aha, na sebe, jakože, jo? Jo, ale pozor na ty potvory, mě zazvolí třeba úplně. Ty vogo, ne, já už mám 10, jo, mě to přibývá. Dobře, ale. Mě zabije víc ty monstra než ty, jo. Jak se tady pokládají ty kostky, mě to tím pravým nejde, jo. To musíš o nějaký blok položit. Jakoby na nějakou návaznost, víš jak. Prostě jak když stavíš, já nevím, barák v reálu, tak musíš dát cihlu k cihle, tak tady to stavíš. Jasný, ne. Tak já to tady zkusím najdem vycraftit. Jo. Aha, už k tobě, kámo. Jdu si proti tvou 30. Ne! Hop. Teď jsi zněl jak z takových těch trollingů. Ne, já jsem spadl! Ty uf. Počkej, mám na sobě jet, to není dobré. Ne! Ty jsi umřel, kámo! Hej, to něco děláš srandu, mě tady prostě trolí mobové a umírám víc jak ty teď, tyjo. To je dobře, já pomůžeš dělat kliky. Ne, to není dobře, 11 kliků, já mám dost, jo. Ne, tyjo, uf. Já nechci dělat kliky, ty máš dělat kliky, ty jsi to vymyslel. Se ti nebudu dělat žádné kliky, tyjo, nechci. Hele, tam je čestka, tam budou věci, pozor na to. Počkej, já to tady vycraftím, vole, já si sežeru nejvíc kostek. Ho, spavné na prasata, je super. Ale tady ten Minecraft působí zajímavě, jakože, prostě je taková strategická hra. Prostě. Hej, to je strategie jak něco. O, já mám prasátka, já to budu mít čuníky, hehe. Teď chytám kostky a budu tady stavět, tady zastavím týpka. No. Počkej, tady jsou nějaký lidi, vole, nebo co to je? To jsou zombici, to nejsou lidi. Jsou zloději nějaký. Jo, oni tě chtějí zabít, oni tě chtějí přidat kliky. Jo, počkej, a můžu je taky zabít. Jo, zabije, z nich padne jídlo, rotten flesh. Hele, něco spadlo dolů, jo, to byl ten zombík, aha. A jak je můžu zabít?
Hej, normálně klikej až na mě prostě. Něco jak na mě. Jakože kytkou třeba. No, třeba s kytkou. Já ti to ukážu hned, jo? Ha, ty parchante, tak pojď! Pojď k mamce! Ty bo, my jsou nějaký zelený, ty kluci! Zas mě strčili tady ty na ty kostky, nebo co? Jo, to byli ti zombici, pozor na ně, to jsou fakt nebezpeční. Nedáme jiný battle? Jo, jo, ale až doděláme ty kliky přece. Ty vole, kolik chceš kliků, jakou já bych udělal? Říkal jsi na 30, tak na 30, kámo. 30, jo? No. Já tady musím tady pavouky zabíjet, vole. Ale by se horší potupa, že prohraješ Minecraft Challenge. Co to je? No, protože tuhle hru, co hraješ, ne? Ty vole, teď jsem nespal! Spat. A jsi v pavučině, jsi tam sekli, jej. Já to tady zastavím, hochu, tady to. Pavuči se ti vychutnají, hochu. Ne! Jen do tebe už. Aha, už na tebe jde pavouk, už. Z tebe bude Spider-Man ještě, tyjo. Ne, já nechci být Spider-Man! Ale budeš. A proč propadám furt? Já po něm hodím všetku, kámo. Tady tulipána, vole, po něm hodím všecko. Jo, tam na tebe hodím, já tam na tebe hodím ty zelená semena. A já nechci být houbař! Vole, já jsem v nějaký tady... Co to je, já to vykraftím. Zemědělec, tyjo, úplně. Já jsem zemědělec. A ty máš jiné štěstí, že začíná den a že se monstra už nespamují, tyjo. Jo. Ale já tam za tím spadnu a zhodím tě, takže. Tady taky. Kamo, já jsem věštec, víš o tom? Já taky, já umím vykládat z karet, z ogru, z ruky, vole, já umím ti říct všecko. Já ti řeknu, že budeš dělat 30 kliků, protože spadneš. Já nechci! No, to už není v tvých rukách, jaj. Ne! Mě nezhodíš, já jsem pavučině. Jak to? Ty, já nechci být kostičkář. Ale už jsi. Kurník. Jsem čekal nějakou reakci, nějaký rage a celkem pohoda zatím, jak koukám. No, já nejsem rageař. Ale jsem si nevědomuje, že běží a 30 kliků, tyjo. To je v pohodě. Co mi zažil ta ryba, ty vogo, co ne, tyjo. Jak to, že já tě nemůžu schodit, vole? Protože to neumíš, tak. Kde seš, vole? Ty modrej neřáde, vole. Já už jdu pro tebe. Zase jsi umřel. Výborně, ty, výborně. Jsem byl teďko na záchodě, tak spadl panáček. Jo, tak, na záchodě, no, určitě. Tak. No a teďko, kam zase jdeš? A za tebou, tady, do hospody, vole to. Tady vysázím kytky, nech mě bejt. Spadni. Nech mě! Čus, spadni. Nech mě, ne! Už letěl, super. Já půjdu něco dál, aby to nebyl spawn kill. Abys mi neřekl, že jsem na tebe nefér. Já na to kadím. Ne, až teď, až tě zabiju 8krát, tak se tam můžeš. Počkej, a bude tam nějaký jakože battle? Tady jsou zombíci, jo? Jo, bude tam battle, čau. Ne! Ty vole! Co naděláš? Já si přijdu jako člověk úplně bez těch, bez práv. No, tak, taky to tak je, jako ty tady máš maximálně právo zemřít, tak čus. Ne! Vole, zas mě schodil z toho baráku. No, musíš se bránit, tyjo, od čeho to tady je to PvPčko. Je v pytli. Jo, počkej, to jsme jako proti sobě, já si myslím, že jsme kámoši, jo. Však jsme kámoši, zdar kámo. No, ty jsi nějaký moc modrej, vole. No, já jsem jedl borůvky. To může, jak vypadám já? Já jsem creeper. Ty vypadáš, jako kdyby si právě žral trávu, tyjo. Spadni, víš? Pak uvidíš, jak vypadáš. Já chci taky, aby si spadnul. Jo, jednou třeba spadnu. Ale až uděláš 20-30 těch kliků. Hej, ne, já umřu, já mám pár srdíček. To si děláš srandu. Ne, hej, běž. Tady umři, kámo, jsi mrtvej. Hej, tak gratuluju, podařilo se tě mě zabít, což je jako úplně lol. A teď si zabiju tady toho zombíčka, loďka. A já si pak vychutnám tebe, ha. Přijď, stav se, já to tady vykraftím. Jo, postav na kafe, už jdu. Tady zabít, ne? Pojďme na ty kliky. Nebudeš, já nebudu dělat žádný. Myslíš? Já nechci klikovat, já tě chci taky zabít ještě párkrát, aby jsi dělal taky kliky. A počkej, my to budeme dělat oba, nebo ten se prohraje? Počkej, já nevím, my jsme se nějak domluvali. Jaaa, sakra, necháme to na komentářích, necháme to na lidech, aby napsali,
jestli bude dát jenom kliky ten, co vyhrál, nebo jestli oba. Tak bych to asi bral. Tak jo. To bude moudré. Doufám, že tam budu mít nějaký fanoušky. Budeš muset nazdílet video, aby to bez... Víš, jak abych to nějaký fanoušky měl? Oh, ježiš. Ale já jsem nespadl, tak v klidu, jo? Teď ještě tě zhodím, tak v klidu. Já tě nechám trošku vycukat. Ale. Z formy, počkej, já to jde zatím, abys sem nemohl dojít. Ty ne, počkej, já musím nějak za tebou jít, jo. Počkej, já to nějak obehčiju tady. Ochu, já ti to tady postavím, že už se sem nedostaneš. Jo? Myslíš, já jsem parkourista tady. Parkourista. A i turista taky, ale počkej. Turista, já jsem anarchista. To je vidět, no. Pust vodu. A jakože nemyslím, aby se na mě vychcel, jo, ale... Jakože... Já tě pomočím, jestli chceš, nebo spát. Ne, díky ty, jo, to není potřeba, to. Ne, tak to je jedno, já jsem tak, nemohl se s náma dostat, tak. Ty jo, já kdybych měl dělat kliky, tak jich budu dělat 16. To je moc. To neuděláš, kámo. No, ale kámoš ode mě tady, co bydlí, tak ty neudělá ani 3. On je moc tlustej, chápeš? Jinak prostor vyřešený. No jasný, ono si to postaví jenom tam, kde to zmizlo. Víš, co udělej? Skoč 4x do vojdu a máš klid. Ne. Přijmi prohru, jako chlap. Děkuji. Ty vogo, fakt skočil, to je vůl. Seš rád, že umírám, protože ty to hraješ častěji? No ne, jsem rád, že budeš dělat kliky přece. Jo, to je super. Zapomněl jsi? Já ti to ještě připomenu, to se píš. To nebude mít ani 10 lajků. Ale jo. No, už jen dvakrát. Aha, dobře. Ty tam ještě u toho žereš, ty seš ale. Já mám tady přesně jako nějaký krakry. Jaj. Počkej, tak... Ne! Hala, už spadl, takže teď už ho posledně dorazíme a bude co s ním lidi váci, to bude prděl, že bude dělat tamhle týpek kliky. Já už se na to fakt vykašlu. A jak říkám, znova napište nám do komentářů, jestli byste fakt jakože chtěli, bychom ty kliky udělali oba dva podle počtu tohle, anebo jenom ten, kdo prohraje, jo? A jinak teďka jdeme na 30. Doufám, že pan veličenstvo pevnosti udělá dost, protože toto je ty parchante. Prohrál už. Prohrál jsi prostě. Jsi takový zmetek, man. No jsem strašný zmetek, ty jo. A tohle ještě bonusové, jo? Počkej, to nejde zabít. A vůbec, ochu, vůbec. Ještě tě bonusové zabiju, jo? Počkej, ty jo. Kde seš? Jsi zkoumal? Moc ne, asi. To jo, tak ale dobré, no. Takže prohrál si prostě klikovací challenge. Já hodím teda podle toho, jak budou říkat diváci. A já si myslím, že bychom to pro dnešní díl mohli jakoby ukončit. A ještě bychom mohli, pokud jakoby diváci by se líbilo tohle video, tak bychom mohli dát ještě pokračování a zajít třeba za nějaký ten server. To by bylo fajn, co myslíš? Já si myslím, že určitě. Měl bys ještě chuť se mnou, když jak natočí někdy nějaké kostičky? Určitě, já bych to, kostičky. Jakožto amatér na tyhle věci. Nevadí. A jinak můžete čekat u Fikus TV, budete mít odkaz v popisku videa, challenge, a jestli ho nebude, tak ho budeme spamovat, je vám to jasné, jo? Prostě udělá klikovací challenge, a jde by nechtěl. Jo, to bude challenge, to bude v pětku, jo. Jaký bude trest? No, přece... Oběsíš mě? Ne, jo, najdu si, kde bydlíš. to není těžký. Dobře, tak počkej, kde seš teďka? Já ani nevím, jak vypadám, takže nevím, jestli se mám učesat nebo ne. Pojď. Ahoj. Really? Já jsem se... Dobře, kašlu na tamtoho vocasa. Zatím, čau. Čau.